Ahoj kritičky, já vás vítám u mého kolikatého šestého dílu ze hry War Thunder. A opět hrajeme s Němcema. No, mám tady Panzera 38. To nebude 35, to bude 38 podle mě. Typu, si nepamatuju přesně. A opět mapa Polsko, tahle se mi líbí, ta mapa nejlepší podle mě. Dá se v ní udělat hodně věcí. No. A jedu do města, to se dá očekat. No, možná teďka ještě nepojedu přímo do města, pojedu k Ačku, no. Kdo mě narazil, tak já jsem mu to tak vrátil. Aspoň stalo mi to jako za to, i když jsem se zbrzdil, stalo mi to fakt za to. No. Tak. No, musí, asi pojedu spíš doprava. Ano. No a co tady? Vůbec si nepamatuju teďka moc, co tady jsem udělal, co tady udělám teďka zatím, jakoby je to komentované, takže nic neudělám, ale můžu třeba tak maximálně pauznout video, že jo, to bych tak mohl udělat. No. Tak. Nic tu zatím nebylo, kromě TT-70. Bohužel mi ujela, což je škoda. Já na dělostřeleckou palbu moc ani nereaguju, protože já si myslím, že mi to nemůže nějak uškodit a je malá šance, že může. Podle mě teda jako, i kdybych tam zůstal, tak podle mě se mi nic nestane. Máme Ačko, nevím, jestli vyhrajeme. Vůbec nevím, no. Jsem někde dole, nic jsem neudělal. Zatím ještě nepamatuju si fakt nic z téhle bitvy. Bohužel, že. No. V budoucnu určitě si zkusíte zahrát si dobyvatele. Už mám účet, hrál jsem a mně se dařilo. Vyhrál jsem asi 3 hry. Asi. A dařilo se mi, takže i když se mi nebude dařit, tak aspoň to bude já něco nakoukat. Zase se můžete na něco koukat. Střelujte ty tanky někde do věže nebo pod věž a tím vyřadíte hlavně střelce. Když je budete mít dobře, tak se sežerete řidiče a střelce. To je fakt nejlepší kombinace. Ten tank pak už nic nedokáže udělat. Když máte rychlé nabíjení, že ano, takže. No a rychle otáčím věž, ať mě netrefí a střelil jsem ho hezky pod věž, vyřadil jsem mu posádku, neměl tam lékárničku, nevím, jestli na BT5 jde dát lékárnička, takže to nevím, teďka jestli to byl bot, protože no, vidíte sami. Bohužel, já jsem tam práskl do toho děla, no. Jsem mu to chtěl vyřadit, ano, ta střela proletěla dál. Takže střelec velitel a teď jsem mířil někde, ano, kulomečík, řidič. A BT-7 tohle, no. Co tu chtěla, že? Motor nádrž, jako nevím, jak se dostal do toho motoru, když jsem mířil někde, no, u věže skoro. Jako dolů. Kolem pásu u věže, no. Tak nevím, jak se dostal do toho motoru, že jo, jako, ale ona už se myslím dávno teďka stáhla, je daleko celkem. Mám pocit, a ta dělostřelecká palba tu asi zůstanou, mě to nezajímá, že někdo po mně bude střílet artinou. Já jsem úplně s tím v pohodě, nezajímá mě nic, no. Tak. Koukám, koukám a to vypadá, že se nedívala na mě, takže jo, proč si tam do ní nevystřelit a nezničit jí? No, a BT7 mrtvá. No.
Cruiser, ale to už jsem nestih, bohužel. Jo, Světská palba, nevím, proč to tak lítá tady, furt. Ta mapa vypadala, že tam něco bude, tak jsem se stáhl, ať třeba mě nevidí nějak záhadně přes ten barák. Ať on tam vyjede. Mám pocit, že to se doopravdy stalo. On tam chtěl vyjet, to vypadalo na dalšího poťáka. A velitel, bohužel jenom, jsem ještě chtěl vyřadit toho střelce, ať nemůže nic udělat. A někdo mě ho sežral. Doopravdy, tak bych to řekl. No a Cruiser, jestli to říkám dobře, ano, byl zničen. Neměl tam výjíždět. No. A neměl tam možná tak stát taky, tak byl by možná, no. BT5, celkem BT7, BT5, BT2, já nevím, jaké BTčka. To se dobře strašně ničí, protože oni mají, když je střelíte dopředu, do toho plátu, jakoby, tak to projde a všechno to zabije. No, když máte tak nějak dobrý tank. Ano, tak to myslel jsem, no. A to zabíjí tu posádku celkem úspěšně. Jenom převodovka, kdybych mu ji vypnul, tak by to bylo lepší úplně. Nebo kdyby se aspoň vznítila ta převodovka, že jo? Tak převodovce je olej, to je logické, že by se to mohlo vznítit. My se stáhujeme, nevím, jestli on to nekoupí náhodou, ten kámoš. Já jim posílám jen tak pozdravu někde dělostřeleckou palbu, ať buď se zastaví, nebo to budou muset projet. A co to nevidím? Další tenhle tank, co mám. No, střelil jsem ho tak do prstence věže a do střelce a bylo už to v pohodě všechno, protože už se dalo lehce vyřadit. A oni tady začnou, myslím, vyjíždět. Možná i postupně, já si teďka nepamatuju přesně. Myslím, že tady jako začnou vyjíždět, ale nevím. Očekával jsem, že ano a někoho i ten dělostřelecká palba zasáhla. Ano, vyjel. Tak, jsem se ho potřeboval zastavit, že jo. Tento řidič profesionální, prasknutý podvěž, nemůže nic dělat, vyřadit ho celé. No, tak. No a to vypadá na boťáka, protože nic nedělalo ani skoro. Nevím, možná, že to zkoušel hasit. Možná ještě něco vyjede. Očekával jsem to, ale bohužel. Někdo si mě tam objel, no neobjel, oni obsadili tu základnu. Nedokázal jsem se, no spolehal jsem nad tým, nedokázali to. Tak mě vyřadili. 9 podzemních. No. Jednotek, tak to je logické, ale zničených 9. No a mám tady tenhle tančík. Vůbec si nespomenu na název teďka už. No, bohužel. Jdu do města a my jsme prohráli. Tým nedokázal udržet Ačko. Já myslím, že jsme to prohráli, i když jsme ho si pak vzali to Ačko zpátky. Zahrál jsem si za japonské letadlo. Nic nedokážu sestřelit, že ano, jsem levý úplně, což můžete vidět v druhém dílu s letadlama, že nic nedokážu sestřelit, bohužel nespad, tak mě napadlo, že do něho narazím, že jo, proč ne? A to už nemá cenu, jak jsem se narazil do něčeho dole, nevím, co to bylo, do toho jsem si zkrátka narazil a to je všechno, no. A jdu do města, no. Opět je to Polsko, na louku asi nepojedu, jak tam vidím někoho na něco mezi G a F4. No tak tam nepojedu na louku, tam se ani nikoho nemůžu potkat. Kromě jeho, no. Opět jsem si chtěl zastřílet do nich. Já rád tak střílím, já je rád vyřazu, mě to baví se na to koukat, na tu kameru tam nahoře, no, jak to prošlo, to je spíš obrazovka než kamera, já nevím, jak to říct. Ta T50, to je celkem dost nebezpečná. No. Ona má dobrý pancíř, taková T34. Skoro už pomalu. No a vyřídila mi osádku. Bohužel. Nic nedokážu už udělat. To je dobrý tank a
Co si vezmu teď? Asi toto, protože je to rychlé, má to celkem dobré dělo, asi, no. A teď myslím, že už si převezmeme Ačko, ale stejně to nevyhrajeme. Já si nepamatuju vůbec přesně. I když možná, že jo. A vidíte, já jsem byl první, ale myslím, že mě tam někdo předběhl, protože já už jsem teďka nic skoro nedělal, nebo mě už sejmuli. Já jsem nabíjel goldy na tu T50, ale ona mě sejmula. Mám pocit, takže... Ano, někdo mě předběhl, nic jsem nedělal, tak mě předběhl. No. Už to bude končit pomalu. Takže... Budu tam asi třetí, nebo čtvrtý, nebo pátý dokonce, ale já si to nepamatuju. A nebo že bych byl první zas, když jsem něco tak tady dojel, já nevím. Já jenom odhaduju, já bych řekl, že třetí, čtvrtý. Teď už jsem nic nedělal. Bohužel, nenašel jsem slabé místo, ono mířilo na mě. No i když, závěr kanonu. A jo, vyhráli jsme, byl jsem druhý dokonce. A nezničila mě. No nic, tak to bude pro dnešní video všechno, pokud se vám líbilo, dejte like, odebírejte mě a zatím čus.